Já si myslím, že víc hororový tady v té hře by bylo, kdyby nás třeba znásilnila, jo? Já vím, já myslím na strašný úchylárny a na strašný sračky, ale myslím si, že by to bylo víc strašidelné. Jinak lidi koukejte, já chodím takhle VSAD, jo, jakoby normálně. A já kdybych to hrál na mé myší, tak můžu běhat i rychlejc. Ty krávo, to si děláš prdel, ale. Ty vole, ještě, ne, nechoď sem. Proč jdeš sem, když jsi mě neviděla, že tady jsem? Vypadni, otoč se a táhni do chuje. A už jde, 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 a už jde. Ne, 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 do prdele, do prdele. Já jsem takovej retard, do prdele. Jako vy víte, že já mám ve zvyku všechny tyhle ty věci těch záporáků strkat jim do jejich výkalového soustrojí, nevím, řekl jsem nějakou sračku, chtěl jsem říct něco jiného než prdel, ale stejně jsem řekl prdel, protože prdel, tak sorry, že jestli mluvím jako kdybych byl svetovaný, ale dneska jsem se před tady tím videem svetoval, ne, dělám si prdel, jsem prostě jenom unavený, to je celé. Tady je ten meloun a vysvětlete mi, jak se do toho melounu mám dostat, protože když jsem ho vzal a omlátil jsem ho vozeď každou, kterou jsem viděl, nebo prostě jsem ho schodil, tak to nic neudělalo. Tak ne, tak čekuj. Čekuj na její chrup. Dentální hygiena. Ona určitě používá to. Parodontax, nebo jak se to jmenuje, to je vůbec na zuby. Colgate. A tady toho medvěda sereme, protože když dáme do té ohrady, nebo do té, ne do ohrady, možná cestou, hele, ještě se tady podívám do šuplete. Je tu něco, v šuplících. Nic tady není v šuplících, prázdní tady jsou šuplíky. Na co tady máš, vole, miliardu, vole, skříní, šuplíků a podobných kokotin, když stejně tam nic nemáš. Pojď. Já ji nevidím, já ji teďko neuvidím přesto, protože jsem otevřel kufr vzadu. To si děláš prdel, já ji uvidím přes tady tu škvíru malou jenom. Hele, jde tam. Nice, počkej. Čau, bábo. Ne, ty krávo zasraná, zachcaná, posraná, vole. Rychle. Do prdele. Oh shit. Zavři se. Ty vole. Tak tohle to bylo voholej, prostě ochlup na prdeli tohle to bylo. Nevidíš ani hovno, bábo, žádný ICU. Počkej, já jsem to nestihl přečíst. Do prdele. Hele, pokud na to kouká někdo mladší, což se vsadím, že na to kouká většina mladších lidí, tak si vemte prosím sluchátka. Maminka, a tady je ten kód, pecka, aby vaše maminka neměla problém, na co koukat, na co to koukáš, nějaký sprostý hovar. A budeme se mít skvěle. Teď ji zavřu, zapnu to a nazdar, Granny, můžeš mi vylízat krátkosrstý kokot. Já půjdu tady tou cestou a touto cestou se nemůže stát, že by mě ta Granny načapala a následně mi strčela tu svoji baseballku tam, kam my nechcem. Nesáhneme na zvoneček, páč, když na něj šáhneme, budeme hezky v prdílce. Neklaň se mi tady, už je pozdě na to, aby jsme byli v míru. Já tady položím tohle, jestli to půjde. Vezmu tohle rychle. A běžím nahoru. To si děláš prdel, kámo! Počkej, teď mě slyšela. Kámo, teď ani nevíš, jak moc jsem nasranej. Víte, jak jsem říkal, že nepotřebuji jeden den navíc? Možná jsem si to rozmyslel. Tady je schovaného. Něco v záchodě. Kámo, v tom záchodě bylo nasráno. Čekuj, ukážu ti zákon schválnosti. Otevřu dveře, otevřu tyhle dveře a bude tady Granny. Čekuj. Já to říkal! No, sice nebyla tak blízko, jak jsem očekával, ale prostě byla tady. No jo, jdi do prdele, Granny. Past tam položila a prošla přes past a ta past jí prostě nechytla za ty její chlupy, co jí lezou z prdele. Ona má od krve tu baseballku. Já jsem viděl, že to někomu strkala do prdele, vole. Zase je tady, vole. Zase tam bude stát, vole, 400 hodin. 6.5 hours later. Granny odešla do chuje a my máme časík tady rozbít meloun. Neodešla do chuje, kámo. Tak teďkon třeba, vole, jsem se posral, vole, skoro. Ona je tam. Ty, mě se zase seklo, do prd. To si děláš prdel, kámo. Mě se teďkon zase mi to, ta hra mi zase škubla, jakoby. Ona tam dala tu medvědí past. To je taková kurva. Taková svině zasraná. Vícem, ona nemůže jít, vole, do té zasraný sauny, vole. Kam jsem hodil tu věc, aby tam šla. Nebo tam půjde ještě. No, geniální, super, děkuju, Granny, jsi taková svině zákeřná. OK, takže Granny na 2 minuty teďkon v prdeli. Takzvaně, tady máme ten. Teďkon rychle vyběhneme nahoru. Dáme tam maso tomu pavoukovi a úplně ho vochčijeme. Kámo, já tady dělám bordel jako největší kretén. Koukej, jak tam je, vole, jak tam čučí. Že ona. To je blbá, ty vole, to je blbá, to je úplně vymaštěná. Tak, jak se ti to líbí, ty svině?
Tak to je jedno, jdeme nastartovat. Prosím, ať to funguje. Já potřebuji ještě klíče. Aha, super. Pecka, výborně. Ne, dobrý, teď už to půjde. Je tě tady zavřít. Kurva! Hele, zemřeli jsme jenom poprvé, jo, takže v klidu. Den 2, říkejte mi profesionál, teda, to byl trapnej joke jak svině. Říkejte mi profesionál. Mě prostě zajímá, co je ta granny. Jak je tam ta granny prostě přivázaná tam v té místnosti. Co to má být? Napište mi to do komentářů, protože mě to sere, že to nevím. Hej, víš co, třeba nemáš žlutý zuby, třeba tam má, vole, udělaný golden zuby. Takže to je vlastně flex jak sviň a ona prostě úplně teďkon flexí, že čus, mám zlatý zubiska, ty kurvičko. To mi nelíbí, to bylo hodně slyšet. Tak to je v prdeli, tady nás viděla. Granny, den číslo 3. Já to jdu teďkon rašnout do toho sklepa, tak a běžím dolů. Tak to si děláš prdel, kámo. To si děláš do prdele prdel. Oh shit. Ona sem doběhne a zabije mě. Oh shit. Zavři se. Kámo. Tohle to byl dobrý play. Tak nemůžete, protože tam je mříž, je tam prostě mříž a já tam nemůžu projít, což je úplně na hovno. Páč, tohle byla vždycky moje taktika. A Granny si řekla, dáme tady zasranou mříž, aby byl Porty nasranej a já, kurva Granny, mám tě zbít? Zdrhej pryč, rychle zdrhej pryč. Ona nás chytne, ne, tak to jsem posral, tak to jsem extrémně posral, Tak. Ne. Flash s baseballovou pálkou. Ty vole, ani já, vole, když běhám každý den 5 kilometrů, nejsem takhle rychlej. Oh shit, tak to bylo... To není fér! Tady dostanu žlutý $1 a budu kurva nasranej 4x víc, vole, za moji nasranost, aby jsem si sklidnil, mi hoďte like. Ale lajky? To je